Zdravím z jižních Čech, milí diváci. Co je doma, to se počítá. Ano, soutěžní pořad začíná právě teď na vaší televizi Barrandov. Máme auto plné dárků, jedeme za naším soutěžícím a uvidíme, jak to dneska dopadne, protože, jak já vždycky říkám, co je doma, to se počítá. Jmenuji se Pavlína Kellnerová. Momentálně jsem nezaměstnaná, protože jsem po mateřský dovolený. Co mě baví, je příroda. No a tak nějak děti, no, to je asi největší náplň mýho momentálního prostě života. Tady to je můj manžel Lojza, tady to je manželo bratránec Ruda a můj taťka Jaroslav. Pokud by nám štěstí přálo, tak bychom chtěli získat malířskou sadu, potom vysavač a lednici. Po cestě do Chelčic jsme se zastavili ve Vodňanech, protože tady si dáme opět naši soutěž v ulicích. Je nádherný den, spousta lidí na náměstí, tak doufejme, že jsou dobře naloženi, no a že nám někdo odpoví na moje otázky a vyhraje parádní hodinky. A nebo možná my vyhrajeme něco od toho dotyčného, uvidíme. Dobrý den. Dobrý den, můžu vás na chviličku vyrušit? Vy tady páte tak spokojeně, milé dámy. Chtěla jsem se zeptat, jestli nemáte náladu si zasoutěžit s náma. A je to jednoduchý, upozorňuji dopředu. Není to opravdu nic těžkého. Šli byste do toho s náma na 5 minut, když vás držím? Ano. Helejte, já bych vám položila 3 otázky. Stačí mi pouze 2 správné odpovědi. Celá ta soutěž má jeden jediný háček, že podívejte, vy můžete vyhrát nový hodinky, podívejte. Jo. A vy musíte dát něco, ale do soutěže proti těm hodinkám. Pani už si sundávala, že by si vzala už tyto, že by si rozkoušela. Starý. A vyměnila byste třeba, že byste dala do hry hodinky proti hodinkám? Nejsou to nějaký památeční, třeba, který jste dostala třeba od manžela nebo tak? Ne. No tak fajn, tak jo, tak jdeme na to. Otázka číslo 1. Na které ruce se nosí snubní prsten? Na čtvrtém. Ruce, ne prstě. Na které ruce se nosí snubní prsten? Na levé, na čtvrtém prstě. Na levé ruce. Přesně. A víte, proč se nosí na levé? Říká se, že je to od srdce. Ano. Přesně tak, že levá ruka je od srdce a proto se na ní dává snubní prsten. Otázka číslo 2. Jak se řekne 1000 let jedním slovem, ale latinského původu? Zkuste si vzpomenout římské číslice, jak se píšou. A tisícovka, jak se řekne 1000 let jedním slovem latinského původu? Zkrátka je M. Bude to milénium? Jo, milénium. Samozřejmě milénium je správná odpověď. Hodinky jsou doma. Ještě si dáme jen tak pro zábavu 3. otázku. Pro kontrolu. Přesně, pro kontrolu. Kdo byl podle pověsti zakladatel rodu Přemyslovců? O kom se vždycky v dějepise? Určitě jste se to taky učili, já si to pamatuju, že jsem se taky učila. Přemysl Oráč. Přesně, tak. Otevřeš tu krabičku. A jak se říká? Děkuju. Tak já vám gratuluju. Moc děkujeme, že jste nám věnovali váš čas. Tak my taky moc krát děkujeme. A co je doma, to se počítá, jo? Tak, mějte se hezky. Naschledanou. A děkujeme. No, přátelé, podívejte. Krásný den, 2 šikovné dámy. No a vyhráli hodinky, takže jestli chcete něco vyhrát příště vy, choďte ven, ať na vás můžu narazit, protože co je doma, to se počítá. Tak, jsme v Chelčicích a přímo tady v tom domku by měla bydlet paní Pavla. Tak uvidíme, jestli jsme na správné adrese. Od rána tréma nějaká, sice malá, ale je tady, ale tak doufám, že postupem soutěže opadne a bude to všechno v pořádku. No. Šli jsme do toho s tím, že můžeme vyhrát nebo i ztratit. Nedá se nic dělat, je to hra a do toho s tím taky jdeme. Dali jsme se na válku, tak budeme bojovat, no. Dobrý den, je někdo doma? Dobrý den. Jo, máte pejsky zavřený, dobrý. Dobrý den. Vy jste paní Pavla? Ano, já jsem já. Dobrý den, moc mě těší Sandra Pogrová. Sandra, ahoj Lojzo. Sandra, ahoj. Dobrý den, Sandra Pogrová, moc mě těší. Takže můžeme jít na to? Můžeme, určitě. Tak přátelé,
Jdeme soutěžit, protože co je doma, to se počítá. Máme před sebou zahřívací kolo. Nulté kolo. A to proto, že vy ještě nedáváte nic do hry, teď můžete jenom vyhrát. A sice tričko s logem naší soutěže. No, co je doma, to se počítá. Tak doufejme, že dneska vyhrajete nejenom to tričko. Ano? No. Tak v tomhle kole já vám dám dvě otázky, stačí mi jedna správná odpověď. Otázka číslo jedna. Jak se nazývá nádoba, ve které se ručně drtí koření na prášek? Moždíř, no. Takže Pavli, co myslíte? Moždíř. Přesně, jsem říkala, že nulté zahřívací kolo je velmi jednoduché. Moždíř je samozřejmě správná odpověď. Jak se jmenuje vodník, který v animovaném seriálu kupoval čápa, ulovil basu a málem se stal knížepánem? Česílko. Česílko. Určitě. Češinko. Tady jsou milovníci pohádek. Výborně, samozřejmě. No Pavlo, jestli to půjde takhle dál, no, tak jsme za 5 minut hotový. Tričko je vaše, posílám. Super, děkuji. Jste připraveni do dalšího kola? Jsme. Tak jdeme na rozjezd. Teď už budete dávat něco do hry. Teď už to bude. My dáme něco, vy dáte něco. Dostanete 3 otázky, stačí mi ale jenom 2 správné odpovědi. Máte možnost 2 nápověd. Co byste ráda od nás, Pavli? Tak takovou malířskou sadu pro děti, no, na kreslení. Holky rády kreslejí? Určitě obě dvě. Malujete rády, kreslíte si rády? A chtěli byste pastelky a barvičky na malování? Kufřík, plný štětců, barviček. To je krásný celý barák. Holky, podívejte, co jste říkal, dědečku, že? To je zapatlaný celý barák. To si pište, protože jsou tady ještě pastelky a voskovky ze zadu. Ano? Pavel, teď to méně příjemná záležitost. Co dáte do hry? Tak my dáme takhle ruční slehač. To nebude vám chybět v kuchyni? No, tak přežijem to bez něj. Tak, já tady mám takovou nálepku. Co je doma, to se počítá. Tuhle nálepku nalepím na váš šlehač a to znamená, že šlehač je ve hře. A jdeme na to. Otázka číslo 1. Jak se lidově říká líkožroutu smrkovému? No. Kurovec. Opět shoda. Takže Pavli, jak se lidově říká líkožroutu smrkovému? Kurovec. Přesně tak, kůrovec. Otázka číslo 2. Kdo obsadil první místo v kategorii zpěvák roku v loňské anketě popularity Český slavík? To byl Klus, ne? Ten... To byl Tomáš. Jo, protože ten porazil Klusa, ne? No. A znáte písničky od Tomáše Kluse? No, znám, no. Tak. Líbí se vám Tomáš Klus? Takže vaše odpověď je? Tomáš Klus. Tomáš Klus. Přesně tak. Minulý rok vyhrál českého slavíka Tomáš Klus. Pavli, vy záříte jako slunce, protože vy víte, že my už to máme doma. Přesně, šlehač zůstává doma a holky si budou moc malovat. Tak, ale dáme si ještě 3. otázku. Jak se nazývá tmavě hnědá omáčka, která vzniká kvašením luštěniny a používá se jako dochucovadlo? Sojová omáčka. Přesně tak. Přátelé, měli jsme 3 otázky. Tady jsme dostali profesionální 3 odpovědi. Takže já mám milou povinnost. Vezmu nálepku, co je doma, to se počítá. Schovám si ji do příštího kola. No. Šlehač vám zůstává. No a holky, no super. Berte barvičky a můžete si jít malovat. Šup. Pavli, jste připravená i do dalšího kola? Ne. Tak přátelé, hrajeme dál. Co byste ráda v tomto kole? Vysavač, kdyby to bylo možné. A jaký vysavač byste chtěla? No, malý, velký. Malý, velký máme, tak malý, tak jen tak, co by bylo třeba. Takový ten drobkomil. No, já tomu říkám drobkomil. Jo, to je jo. Jo. Tak co říká
No, to je přesně on. Pavlík. No jo. Co? No, krásnej. Co dáte do hry? Tu mikrovlnnou troubu. Tady tu, co je přímo za tím vysavačem? No, přesně tu. Je funkční? No, samozřejmě. Tak Pavli, vezmu nálepku, co je doma, to se počítá a dám ji na vaši mikrovlnku, ano? To znamená, že mikrovlnka je ve hře. Tak, jste připraveni? Ne. Co patří od 1. ledna 2011 mezi nově zařazenou povinnou výbavu osobního auta i motocyklu? No, to je... Co to je ta Vesta, není? Ne, to byla už asi ne. No, Rudo. No. Rudňáku. Technický. No, co to bylo? 1. ledna 2011. Motocykl i motocykl i osobní automobil. To znamená, no, že teď je to nějaké dva roky necelé. No, to bude antireflexní Vesta. No. Takže zeptám se a pak chci od vás, Pavli, odpověď. Ano? Věříte mu? Určitě. Co vám zbývá, když sama nevíte, vidíte? No. Tak nějak. Tak co patří od 1. ledna 2011 mezi nově zařazenou povinnou výbavu osobního auta i motocyklu? Tak antireflexní Vesta. Reflexní Vesta, tak, přesně, tak. Ale rozumíme si, rozumíme víme si. Já bych byla schopná říct něco úplně stejného, ale víme, že jde o Vestu. Otázka číslo 2. Který významný český vojevůdce povzbuzoval své vojsko slovy? Nepřátel se nelekejte a na množství nehleďte. Jak říká Stelcinova. Jo, no. No tě, no. Takže Pavli, kdo zvolal nepřátel se nelekejte a na množství nehleďte? Jan Žižka. Přesně tak, byl to Jan Žižka z Trocnova. Třetí otázka. Co je pěnovka, o které Jan Neruda napsal povídku? Dýmka. Dýmka. Jo? Asi jo, ale teď, když řekl, že to je dýmka, tak jo. Takže Pavli, co je pěnovka? Dobře zakouřená dýmka musí vždycky být. Tak Pavli, co je pěnovka? Dýmka. Správně, pěnovka je dýmka z nejkvalitnějších bílých kusů mořské pěny. Nemyslím si, že to byly jednoduché otázky a dostala jsem na 3 otázky 3 správné odpovědi, což znamená, že sundávám nálepku, co je doma, to se počítá. Tak. Vaše mikrovlnka vám zůstává a navíc jste získali tenhle ten krásný vysavač. Tak to je super. Tak, my gratulujeme. No. A posuneme se do finále. No. Přesně. Pavli, vedete si báječně. Teď bude ale 5 otázek. Těžkých otázek, těch nejtěžších. Stačí mi 4 správné odpovědi. Zůstaly vám obě 2 nápovědy. Co byste ráda od nás, Pavli, v tomhle kole získala? Novou ledničku. Lednička Candy, ve které je samozřejmě i mrazák. No, je to kontrolová lednice. To je přesně. Super. Koukám, že i vyšší než ta vaše. No. Klidně ji nechte zatím tady, kluci. Tak. Pavli, předpokládám, že bude lednička za ledničku. Přesně tak. Beru nálepku, dávám ji na lednici, ano? Tak. Otázka číslo 1. Ve které bývalé věznici se odehrává americký akční film Skála? To je Alcatraz. Alcatraz. Je to Alcatraz? Myslíš, že to je možný tohleto? Je to Alcatraz. Je to Alcatraz, já si myslím, že jo. Viděli jste určitě film, podle té rychlosti. Ano, samozřejmě Alcatraz, Pavli, je správná odpověď. Otázka číslo 2. Co znamenala přezdívka Caligula, pod kterou byl známý římský císař Gaius Caesar Augustus Germanicus? Caligula. Vím, že jsem to slyšela, ale vůbec nic mi to neříká. Kulhavej, krutý, vy se lehte mezi sebou. Je to poměrně známý příběh. Já bych řekl kulhavej nebo krutej. Tak ale co tak to bude určitě krutej, protože on byl krutej. On byl, no. Byl, no. To byli všichni ty císaři římský, byli krutý. Co? Tady bude muset asi šáhnout někam. Hmm.
Pavli, samozřejmě vy hrajete, takže určitě. Vy rozhodujete. Vy se můžete rozmyslet, samozřejmě máte možnosti. Buď to pustíte, protože si to můžete dovolit zatím, nebo si můžete vybrat jednu z nápověd. Ale co koukám, co tady máte knížky, tak by asi pro vás v tento moment zřejmě spíš připadal internet, telefon, to znamená nápověda nouzový východ. Využijeme tu nápovědu. Takže využijete nouzový východ, ano? Co znamenala přezdívka Caligula, pod kterou byl známý římský císař Gaius Caesar Augustus Germanicus? 3, 2, 1, teď. Nebojte, čas běží pomalu. Máte za sebou teprve čtvrt minutky. No, je mě to neříká vůbec nic, takže... Já bych řekl, že to má něco společného s tím jeho kulháním. Je to půl minuty. Padáním na tu mělce mi dá levou nohu. Jste hodně blízko. Uvažujete správným směrem. Nejste úplně přesné, jste blízko. Tak, 3/4 minutky. Máte to? Jo. Tak ještě, tak už to můžu stopnout asi pravděpodobně, vidíte. Tak, a ono je to teď akorát minuta. Mě to ukázalo botička, ale jestli je to pravda, tak se stydím teda, že to nevím. Opravdu. Takže to bylo nějak, botička. Počkej, že mě nějak, víš, nějak upravenou botu. No dobře, ale... Jo, já už myslím, že vím. Upravenou botu. Že měl jednu nohu kratší. No. Takže ta přezdívka znamená botička. Jakože má vysokou podrážku, tu nastavovanou. Asi teda pravděpodobně myslím. No, takže, zkusíme to. Co znamenala přezdívka Caligula, pod kterou byl známý římský císař Gaius Caesar Augustus Germanicus? Botička. Ano, botička je správná odpověď. Jenom vás opravím. Ono se mu říkalo, protože on v dětství nosil miniaturní vojenské botičky. Udělali mu prostě boty jako legionářovi. Tak, jdeme na otázku číslo 3. Jakou barvu mají nítěnky? Hnědou. Jo. To jsou ty živočichy a ty malinky. Přemýšlejte ještě. Počkej. Nítěnky to jsou prakticky žížaly a růžovou. Tak, nítěnky jsou žížaly. Používají se jako krmivo pro akvarijní rybky, to je pravda. Takže růžovou. Růžová, jo. Počkej. Růžová je, když jsou jako... Myslím, že je to krmivo. V jakém stavu ty nítěnky mají být, jako jo? Živé nítěnky. Tak to jsou růžový. Tak, Pavlíko. Položím znovu otázku a dáte mi odpověď, ano. Jakou barvu mají nítěnky? Tak dáme si je. No, představu, tak já si myslím, že tu růžovou, no. Očuc sytější odstín. Červenou, a víte proč? Protože mají tělo zbarvené hemoglobínem. Otázka číslo 4. Co sbírá filumenista? Teď by se nám hodil ten internet. Teď no, jenže jsme vyčerpali. Poradím vám ještě, že filumenista je člověk, který sbírá něco, co se u nás vyrábělo a bylo to velmi slavné, i jsme to vyváželi. Nevím, jestli ještě pořád to vyrábíme a vyvážíme. Filumenista. Zápalkové známky. Krabičky ze zápalek. Etikety ze zápalek, nebo krabičky, nebo... Jo. No samozřejmě, máte možnost ještě využít druhou nápovědu, knížku, ale nevím, jestli byste to zrovna tady našli. No, určitě ne. To určitě nebude. No a někdo jiný tuší, kromě tatínka, ještě třeba, co by to mohlo být? Já taky ne. Takže, Pavli, vám asi nezbývá nic jiného, než dát na tatínka. Zatím vám radil dobře teda. Já bych řekl, že jsou to ty... zápalkové ty etikety. Takže, Pavli, zeptám se ještě jednou. Co sbírá filumenista? Tak sbírá ty etikety ze zápalek, z krabiček zápalek.
Tatínek vám zachránil lednici. Ještě nám zůstává jedna otázka, ale teď to bylo opravdu jako kdo z koho. Pavli, je tady poslední otázka. Vy se tak jako usmíváte, jste nervózní? Jsem, no. Jste? Tak bojíte teď, se? Teď nebo nic, no. Přesně. Tak, teď jde o lednici, ano. Otázka číslo 5. Který poloostrov je největší na světě? Tak ale teď můžeme využít, jestli nevíme. Tak můžeme využít, tady máme atlas světa. Největší na světě. Poloostrov největší. Co vás napadá? Co znáte jako z velkých poloostrovů? Co vás napadá všechno? No, Itálie, poloostrov. No. Korinsk. Tak asi dáme to nápovědu. Který poloostrov je největší na světě? 3, 2, 1, teď. No, největší na světě. Co? Rubik? To je arabský. Tak tady arabský, ten vypadá hodně velký. A co může být ještě jako poloostrov? Vždycky je to psaný v závorce. Jo, poloostrov, skandinávský. A ještě... Půl minutky máte za sebou. Který je největší, tak největší vypadá tenhle. A ten arabský je asi větší. Vy chtělo metr, vidíte? No, pravíko. Jste si to mohli změřit. Máte za sebou 3/4 minuty. Ticho. Patří k tomu. Pani neříct. 5 vteřin. Jako poloostrov. A stop. Posaďte se, ať se vám z toho nepodlomí kolena. Protože teď to je buď o tom, že obě ledničky odvezeme, anebo tady obě zůstanou. Je vám to jasné? No, je mi to jasné. Tak, co jste tam všechno našli, by mě zajímalo teď. Tak našli jsme arabský poloostrov a skandinávský. No, a teď, který je největší? Co myslíš? Já se bojím, že všechno, co řeknu, bude špatně. Já se bojím taky, právě. To se bojíme asi všichni. No, Pavle, máte to těžký, protože to samozřejmě leží na vašich bedrech. Já vy jste se přihlásila do soutěže. Tak, položím otázku a zkusíte mi odpovědět, ano? Který poloostrov je největší? Který poloostrov je největší na světě? Arabský poloostrov. A je to správně. Ano. Arabský poloostrov. Pavli, jste si oddechla. Já to na vás vidím, jak jste si oddechla. To je hrozný. Takže, sundávám nálepku. Tak. Lednice vám zůstává doma. Já vás nebudu rušit, nechám vás klidu, abyste si to rozbalili a užili si tu radost. Moc vám gratuluju, vedli jste si báječně, opravdu. Skvělá rodina. Ahoj holky, užijte si barvičky. Tak, díky. Tak, Pavlo, jménem pořadu Co je doma, to se počítá, vám gratuluju. Děkujeme. Mějte se krásně, užijte si lednici s mrazákem a já se s váma loučím. Naschledanou. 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 Jako hodně šiška dárky. No, vidíš to. Ty brďo. No úplně super. Jsme hrozně moc šťastní a děkujeme moc. No, nervy odpadly, ale jako to finálové kolo bylo hodně těžké, nebo stresující, no. To jako jsem se zapotila. Budeme furt chodit koukat. Jo. No, to jo. Co se počítá? No, milí diváci, Pavla a její rodina vyhráli všechno, co se dalo. Neuvěřitelné. Tak jestli byste chtěli zažít stejný zážitek, přihlašte se do naší soutěže Co je doma, to se počítá přes facebookové stránky anebo samozřejmě internetové stránky televize Barrandov. My za vámi rádi přijedeme a můžete soutěžit. Tak ahoj zase příště.